Čus lidi, já vás vítám opět u dalšího videa na kanále AFFD Tigers. Dneska tady máme test mých zbraní, je to M4A1 SIR a jako první budeme střílet na 20 metrů. Tak jo, na 20 metrů to lítalo hodně dobře, musím uznat. A teď tady máme střelbu na 40 metrů, kde mi to už trošku lítalo nahoru a ten hop-up už tam byl celkem vidět. Tak jo, a jako poslední tady máme střelbu na 50 metrů, kde už vlastně ten cíl, ty kuličky míjely, ale jakoby protihráče by to zasáhlo. Akorát bylo blbý, že to nelítalo přímo do toho terče. Tak blížíme se ke konci videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like a odběr a uvidíme se příště. Čau, čau.